se rozebění. Ty vole, počkej, já to tady nejdřív natočím, jak to vypadá. Tamhle ten Šulin Radis. Ty vole, to je hrozná dálka, ty vole. Ale si to toho v půlce nerozmyslí. Tome, neboj. Ty vole, prostě rada, ty vole, zase něco vymyslel. Nějakou zhovadilost, vole. Ty vole, ty zlomí kotníky. Chceš jít ještě blíž na krát? Já se to asi vyseru, už to vidím, vole. Ty vole, kurva se bojím. Pojď, neboj se. Ty vole, když to tam je za díru, ty vole. No je tam kurvěská díra. Ty vole, si to nedáš, tak... Já vám normálně říkám, že my jsme parta dementů. To hraničí s lehkou debilitou, tohleto. Kurva! Jebal to Rus Čapájev.